Ty máš tričko, který má nápis Ano, za všechno můžu já. To jsi vzal schválně. aby si dal rozhovor po posledním zápase v této sezóně, kdy sestupujeme? No tak myslím, že tenhle nápis vystihuje všechno, co se tady za těch půl roku, rok, dva roky stalo. Byl jsem u toho, když jsme se zachránili loni, pak ten začátek nebyl nejlepší, přišla změna, můj návrat, ale jsem podepsaný víceméně pod posledníma rok a půl tady u Ačka a ten nápis to prostě signalizuje. Trenér vždycky vede odpovědnost, když se daří, když se nedaří. A jak jsi správně řekl, jako bývalý novinář to víš, vždycky záleží na správně položené otázce. Za co můžu? Každopádně všichni víme, že vyhrávají hráči, prohrává trenér, nicméně určitě naši fanoušci by ti tohleto neodpustili, aby to bylo takhle negativní. Jak by si zhodnotil nejen dnešní zápas, ale sezonu divizní jako takovou? Já bych začal od konce. Jsem hrdý na to, že jsem tady mohl být a že jsem mohl být u toho, když se zrodil tady manšaft, který do pár let si myslím, možná bude lepší než ten, který tady byl za Charvyho, za Horyho a který dokázal udělat postup a do divize a přines radosti spoustu fanoušků. Já si myslím, že každý klub asi projde určitým časovým posunem, prostě těma sinusoidama, kdy je nahoře a kdy je dole a bohužel momentálně jsme ve fázi, kdy budujeme, ale když se kouknu do kabiny a vidím, že tam je 8-9 hráčů, který přišlo z Líhně, přední kopaniny a mají k tomu klubu vztah, tak je mi dobře a nebojím se o tu budoucnost. Vzniká tady parta, která okolo který si myslím, když se hodně doplní a bude se s ní dál pracovat, myslím, že vzniká velice kvalitní celek. Jsou to mladí kluci, jim 19-20 let, učí se hrát fotbal a každý učení je někdy těžký, ale určitě bych se nebál budoucnosti. A prosím prostě ty fanoušky jenom o tu trpělivost. Nic se nepostaví za pár dní, ani Řím nestál za pár dní. Jak byl slavný a jako všichni opěvovali. Chce to spoustu trpělivosti, ale už dneska, když vidíte, koukněte se na Jakubu Tržáka, jak vyrost, jak je z něj dneska prostě stopér. Koukněte se na Šimona Vika. Lidi si mysleli, že nemůže hrát ani B třídu. Dneska hraje divizi a i když někdy udělá chybu, ale přinese to. Máca Kozlík, Pepa Fárka. A mohl bych jmenovat dál a dál. Přišli spoustu kluků jako Jirka Valenta, Michal, který prostě doplnili hodně a hlavně ta parta drží při sobě a z toho máme větší radost, protože to může přinést ten úspěch, nic jiného. My se budeme těšit, Martine, tyhle ty naše světlé zítřky, nicméně každopádně ještě krátký možná hodnocení k tomu dnešnímu zápasu pro diváky. 4-0 porážka s Tachovem, bylo tam spousta šancí, které mohly ten zápas dramatizovat, nakonec to vypadá jako jednoznačná partie, ale takhle to nebylo. No naprosto souhlasím, bohužel nás zradilo jako už v posledních zápasech koncovka. Vytvořili jsme si zejména ze začátku první půle i na začátku druhé půle, i když to nebylo takový, tak si myslím, že ten výsledek tomu neodpovídá. My jsme byli dostatečně aktivní, zejména v první půlce. Vytvořili jsme si po krásných kombinačních akcích, jsme si vytvořili šance, jak Dini, Tyč, tak prostě Bouža. To jsou věci, které nás rážejí a věřím tomu, že zejména v prvním poločase, že jsme byli vyrovnaným soupeřem a že tenhle výsledek neodpovídá. Bohužel se prostě trápí, samotného to mrzí, ale to na něj také přijde. Přijde to někdy. Jak nám ze začátku soutěže všechno padalo, tak teď, jak se říká, když jsme hráli do večera, tak gola nedáme. Martine, ty na kopaně končíš s největší pravděpodobností, pokud se to skutečně naplní, tak samozřejmě všichni kopaňáci ti děkuju za práci, kterou si odvedl pro klub. Nicméně, jaká byla tvoje práce a tvůj pocit z práce v tomto klubu? Je to náročný v tom, že momentálně máme nějaké omezené možnosti, ale zase si člověk může vyzkoušet to, co dokáže.
a není umění přijít do manšaftu, který je postavený, stabilizovaný, má spoustu playerů a sednout si na lavičku a jenom koukat, jak oni to umějí. Mě víc baví ta práce, kdy vlastně zasadíš to semínko a čekáš, co z toho vyroste a máš možnost to ovlivňovat. A tak, jak se jmenoval ty mladý kluky, který tady vlastně zešli v té líhni. A není to jenom moje práce, je to práce i těch trenérů, které měli přede mnou, ať to byl starý Péca v dorostu, nebo Čestě v Bčku. Každý jim něco dal a dneska na těch klukách je prostě vidět, že se posunou dál a to je ten správný směr. A jak praví jedno moudré heslo, jeden člověk klub nedělá. Klub je ten, ke kterému ty lidi mají tíhnout. Možná tvůj poslední rozhovor pro FCPK TV. Co k tomu? Chtěl bych poděkovat všem fanouškům, všem hráčům a bylo mi tady moc dobře s váma. Děkuju.